Když jsem se objevila na vlastním pohřbu, všechny to šokovalo a vyděsilo. Jmenuji se Natálie a tohle je můj příběh. Začalo to v roce 2016. Od malička jsem žila v Austrálii, ale byla jsem z Brazílie. Byla jsem vdaná za svého manžela Rafaela a měla s ním 3 děti. Jednoho dne jsem obdržela smutnou zprávu o smrti mé nevlastní matky a kvůli pohřbu jsem se musela vydat zpátky do Brazílie. Pohřeb byl smutný, ale alespoň jsem se potkala s rodinou, která zůstala v Jižní Americe. Po obřadu jsem se vydala do hotelu, abych si odpočinula a připravila se na návrat. Večer mi zavolal manžel a navrhl, abych se prošla po okolí, abych si provětrala hlavu. A tím začal můj neuvěřitelný příběh. Po opuštění hotelu mě napadl muž a byla jsem unesena do dodávky skupinou mužů. Byla jsem úplně vystrašená, ale pak se stalo něco šíleného. Jejich vůdce se na mě podíval a řekl mi, že jsem v pořádku. Prý si je najal můj muž, který se mě chtěl zbavit. Samozřejmě jsem jim nevěřila, dokud mu nezavolali a opravdu jsem neslyšela jeho hlas. Řekli mi, že manžel nezaplatil plnou částku a že to odmítá doplatit a tak mě nechají jít a dají mi všechny důkazy k jeho odsouzení. Vystoupila jsem z dodávky, ale nešla jsem na policii. Kontaktovala jsem našeho pastora, který byl dobrým přítelem manžela. Vše jsem mu řekla a on souhlasil s pomocí mé pomsty. Za pár dní jsem přijela zpátky do Austrálie připravená na odplatu.